pátek 2. prosince, vážení televizní diváci, máme v Čechách zase 21 126 denních nákaz. Vždycky se myslelo, že jako ten nejhorší počet bude v úterý, kdy se jako nabalují ty údaje z víkendu, ale teď už tohle je za středu, což není příliš povzbuzující. 33 317 mrtvých, což mě připadá otřesné číslo globálně. Myslím si, že ale čeští politikové a česká veřejnost jak se nad tím prostě krčí rameny, nebo se možná mýlím. V dnešním rozhovoru Britských listů máme pana Reného Levinského, matematika, ekonoma a dramatika, který přišel nebo poukázal na jednu dosti děsivou věc ohledně teda toho, že sice v Čechách je určité procento obyvatelstva proočkováno, ale ona ta imunita jako po delší době klesá a nedělá se nic. Interpretuju to správně, pane Levinský, jak to je? Interpretujete to naprosto správně a hlavně je to věc, která je zcela zřejmá, protože Česká republika tím, jak jako jsme očkovali relativně pomalu, tak máme výhodu, že vidíme přesně, jak to očkování funguje v jiných zemích a viděli jsme velice dobře, jak řekněme po těch 4-5 měsících, kdy zeslábne ten účinek druhé dávky. Viděli jsme to v Izraeli na přelomu srpna a září, kdy opravdu jsme viděli velkou vlnu v Izraeli a bylo zcela jasné, že řekněme nějakých 5-6 měsíců po tom, co jsme měli masivní očkování někde v květnu, že se nám najednou se nám to zase vrátí. Navíc bohužel máme proočkováno jenom 60% populace a my jsme celkem jednoduše ukazovali už v červnu na naší konferenci Centra pro modelování biologických a společenských procesů, že abychom byli, řekněme, za vodou, abychom nemuseli dělat žádná opatření, tak bychom potřebovali 80%, nebo prostě těch 20% chybí, plus je tam nějaká část lidí, kde vyvanula ta vakcína. Takže jsme tam, kde jsme, není na tom víceméně nic překvapivého. Jste citoval, myslím, údaje z ÚZISu, které se zdají být velmi podrobné, tak myslím si, že ministerstvo zdravotnictví dělá jednu takovou chybu, kterou potom používají antivaxeři, že on říká, no v nemocnicích je, já nevím, jsou vysoká procenta očkovaných, jenže jestliže někdo byl očkován před 7 nebo 9 měsíci, tak možná by měl být považován za neočkovaného v dnešní době. Můžete nějak konkrétněji pohovořit o těch číslech? Chráněno je určitě víc než polovina, když to vezmu statisticky, to znamená, že někdo, kdo je, řekněme, těch 6 měsíců po druhé dávce, tak je chráněn proti nákaze asi na 60%. Tak když tohle spočítám u všech, tak prostě mě to vyjde. To číslo samozřejmě roste tím, jak se očkují třetí dávky a tím, jak lidé znovu jsou nemocní, dostávají víceméně jako po tom pátém měsíci, jdou všichni na tu posilující dávku, někdo to stihne posilující dávku ve smyslu očkování, kdo se dá tu posilující dávku ve smyslu na Darwina, protože onemocní a potom má naštěstí lehčí průběh. Když se podíváme do nemocnic, tam je to mnohem, mnohem lepší. Když mluvím o tom, že klesá účinek té vakcíny, tak klesá ten účinek proti nákaze, což si přiznáme otevřeně od začátku byl takový jako bonus. Ta vakcína nebyla vyvinuta, aby chránila proti nákaze, byla vyvinuta, aby chránila proti vážnému průběhu a to pořád chrání naprosto neuvěřitelně. Když se podíváme na ty jednotky intenzivní péče, tak samozřejmě dneska přibližně poslední čísla jsou asi 26% lidí. 26% lidí je plně očkovaných, ale samozřejmě v té seniorní populaci těch očkovaných je 83%, 5 ze 6 lidí. Takže ale tam, že vás přerušu, tam bych potřeboval vědět, kdy byli ti seniori očkováni. A právě asi protože jsou to seniori, tak byli očkováni dávno, ne? To je naprostá pravda, ale přesto já bych chtěl říct, aby jako tady nevznikla nějaká panika ohledně toho očkování, že už jako vyvane po těch 8 měsících. Vyvane ve smyslu, že se mohu nakazit, ale pořád chrání extrémně dobře proti vážné nemoci a tady je potřeba říct třeba jako jednoduchá čísla. Když spočítám v kategorii 60 až 69 let, kolik lidí leží na jednotkách intenzivní péče,
tak já a přepočítám to na 100 tisíc obyvatel, tak ze 100 tisíc obyvatel neočkovaných jich je tam 47 a ze 100 tisíc očkovaných je tam 4,7. Aha, takže to je Přesně obrovský desetkrát. rozdíl. Ten rozdíl je víceméně přesně desetkrát. V těch mladších ročnících je dokonce ještě vyšší. Je potom až nižší u těch úplně starých, a to z těch dvou důvodů. Jeden jste zmínil, že ty lidé mají už poměrně dávno od toho očkování, protože byli očkováni už v lednu. A druhý, že očkování na ty úplně jako lidi 80 plus, tam už to riziko se snižuje proti vážnému průběhu třeba třikrát, protože ten imunitní systém jako je už poměrně jako problematický a není možné ho nabudit, aby byl desetkrát lepší, ale pořád třikrát lepší je samozřejmě jako veliký úspěch. Takže to je možná trochu kontraintuitivní, když se díváme do těch nemocnic, že vlastně to je to, čemu říkáme, že to je bimodální rozdělení, že jsou tam jako dvě skupiny a jedna jsou ty mladší neočkovaní a potom jsou ty super staří 80 plus očkovaní. Vidíme to i v tom, že lidé, kteří umírají očkovaní na COVID-19, jsou o 5 let starší než ty, co umírají neočkovaní. Jo, takže ty počty nemůžeme srovnávat úplně prostě jako jedno k jednomu, musíme se dívat do těch věkových kategorií a tam prostě je to vidět, jak to očkování proti vážnému průběhu stále funguje velice dobře. To jsou velmi zajímavá data. Pane Levinský, trošku pohovořte o tom, jak ta imunita, už jste se o tom trošku zmínil, jak ta imunita vyvané ohledně věku, tak řekněme, když srovnáte sedmdesátníka se čtyřicátníkem, tak jak to vypadá s tou imunitou podle vašich statistik, nebo podle statistik, které studujete? Samozřejmě je možné se dívat na to, jak vyvane imunita na základě věku. To je dobrá otázka, pane Čulíku, za ní vám děkuji a určitě se na ní podíváme. Bohužel na ní teď nejsem schopen odpovědět. Jakkoliv by to bylo možné, na základě těch dat, která máme, tak opravdu je tam každý člověk anonymně s první dávkou, s druhou dávkou, případně kdy byl nakažen, jeho věk a nějaké směrovací číslo, kde bydlí. Tohle to jsou asi ty data, která máme. Já myslím, že tady není úplně potřeba mluvit o těch detailech. Já bych řekl jako jednu věc, která je úplně zásadní. A to je ta, že lidé s posilující dávkou v nemocnici nejsou. Zdá se, že prostě toto očkování bude, to schéma bude třídávkové, takových očkování je spousta. Je velice pravděpodobné, že se budeme muset očkovat stejně jako na chřipku každý podzim. A to si myslím, že je podstatné, aby vláda komunikovala i samozřejmě odborná veřejnost. Myslím si, že bylo velké neštěstí, že jsme z nějakých marketingových důvodů použili ten slogan tečka a nějak jsme jako komunikovali to, že po druhé dávce bude konec a komunikovali jsme to třeba ve chvíli, řekněme v tom květnu, v červnu, kdy ta reklamní kampaň probíhala, kdy Spolková republika Německo se rozhodla, že bude mít očkovací centra stálá, že opravdu jako vybuduje a že s tím musí být připravena na to, že na podzim bude potřeba dát tu třetí dávku. Pak jsme to opravdu viděli v Izraeli a bohužel reakce české vlády byla naprosto nulová. To mně přijde trošku smutné. Když hovoříte o tom, to mě zaujalo, že teda kdo má třetí dávku, takže je prostě v klidu. Připomnělo mi to, včera jsem slyšel v britském rozhlase jednoho britského imunologa, který hovořil o tom, že po té třetí dávce se ta imunita zvyšuje 15krát až 75krát, což mně přijde neuvěřitelné, ale vy takové údaje asi nemáte, nebo já nevím, kde to sebral, ale jako byla to velmi zajímavá informace. Co si o tom myslíte? Tak já nejsem imunolog a nevím úplně, co to znamená. Nicméně, jako pokud se budeme bavit o tom, že budeme porovnávat počty plně očkovaných po druhé dávce a počet lidí, kteří mají i tu posilující dávku v nemocnicích, tak ten poměr tam bude přibližně takový, o jakém mluvíte. Prostě to jsou naprosto jako výjimečné jednotky případů lidí, kteří jsou po té posilující dávce a do nemocnice se dostanou. A vidíme, dovolím si taky ustoupit trošku ze statistických údajů, ale můžeme se podívat i třeba na příklad prezidenta Zemana, který tu posilující dávku má.
A asi nikdo z nás si nemyslí, že prezident Zeman je úplně zdravý člověk a není ani úplně nejmladší. A přesto po té třetí dávce má víceméně asymptomatický bezpříznakový průběh. A vidíme, jak to jako funguje i na tom jako ve smyslu jednoho příběhu, který jistě není statisticky významný, ale tak to prostě je, jako těch lidí, kteří jsou po třetí dávce v nemocnici, je prostě naprosto zanedbatelně. Teda vy jste matematik, ne psycholog, a jedním z velkých problémů v České republice je asi právě ten psychologický problém, protože tam obrovské množství antivaxerů. Jsem tu teď zrovna četl na Twitteru případ jakési 85-leté paní, která byla v nemocnici a chystala se dost přijmout třetí dávku a 50-letá dcera přišla a řekla ne, v žádném případě, a paní s tím souhlasila. Takže já nevím, máte nějaké řešení? Možná tyhle lidi vůbec neoslovíme nikdy, jako co se asi nedá nic dělat, nebo dá něco. Tak tady bych, myslím, že k tomu můžeme zmínit studii Daniela Prokopa a společnosti PAQ. A víme, že těch, řekněme, jako tvrdých antivaxerů, s kterými se nedá nic dělat, je přibližně 10%. Aha. Což není žádná tragédie, protože pokud proočkujeme opravdu 80%, tak budeme v klidu. Pořád jako je šance toho čísla dosáhnout, ale není šance toho čísla dosáhnout tím, že se bude těm lidem říkat v televizi, běžte se naočkovat, nebo co já vím. Tam je potřeba slovy prvního prezidenta Sokolská, ta práce drobná. A vidíme, že v mnoha místech je to možné. Já tady bych dal třeba za příklad město Brémy, které funguje opravdu tak, že kdykoliv se objeví někde nějaké centrum nákazy, tak sociální pracovníci zjišťují, co to je za lidi a snaží se mluvit s lidmi z té dané komunity. V Izraeli také koordinátor očkování izraelského první vlastně si vzal skupinu 20 lídrů náboženských a dalších komunit a přes ně se snažil dostat do těch jednotlivých míst. Musíme prostě, tohle je samozřejmě úkol pro občanskou společnost. Skvěle v tomhle v České republice funguje Červený kříž, Richard Smejkal, který jezdí prostě po různých romských vyloučených lokalitách. Ty věci prostě fungují, je potřeba získat toho místního lídra té komunity, jeho nějak přesvědčit a potom pracovat se zbytkem té komunity. A to je prostě jako neviditelná práce, ale kterou je možné udělat a kterou nějak ta občanská společnost musí zvládnout, protože jako bohužel s těma 60% se daleko nedostaneme, i když by třeba, a to zase ukazují data Dana Prokopa, že z těch lidí, kteří ty dvě dávky mají, tak 2/3 okamžitě chtějí jít na tu třetí. Jo? Takže tam ta naděje je velká a pokud by opravdu ta třetí dávka do značné míry zavřela dveře, tak se jako nám pomůže velice. Nicméně si řekněme, že jako těch lidí po druhé dávce přibývá denně na těch jednotkách intenzivní péče 30. Zatímco těch neočkovaných je víc než 70. To je ten přítok, který je problematický a já doufám, že se nám ho podaří vyřešit jinak, než zase jako na Darwina, že ti neočkovaní křehcí prostě budou tím evolučním procesem. Zlikvidování. Vůbec jsme se nezmínili o tom omikronu. Naštěstí v Čechách je těch nákaz velmi málo zatím, ale jako ve čtvrtek přicházejí zprávy z Jihoafrické republiky, že tam se ten omikron prý šíří exponenciálně. Ovšem samozřejmě nikdo neví, jestli to bude horší nákaza nebo lepší nákaza, prý až ke konci prosince, ale je Česká republika připravena případně na ten omikron? Tak já nejsem imunolog a můžu se k tomu vyjádřit jenom z pohledu evoluční teorie her, protože se zabývám teorií her. Vždycky prostě to zvíře, ta varianta, která zvítězí, musí být samozřejmě silnější, musí mít větší reprodukční úspěch, musí se šířit rychleji, to je každému jasné. Nicméně nesmí být jako o moc vražednější. Protože když ten virus zabije svého nositele, tak to pro ten virus není výhodné evolučně, protože se nemá kde šířit. Takže víceméně je samozřejmě možné, že ten omikron bude horší než delta, ale je to relativně nepravděpodobné. Prostě musel by se o 100% více šířit a třeba být o 20% smrtelnější. Taková věc by samozřejmě zvítězila. Je otázka, co to je. Otevřeně o tom nevíme vůbec nic. A to nejen já, ale ani imunologové zatím. Ano. A myslím si, že prostě tak za měsíce dozvíme něco.
já jako tady pořád samozřejmě jako existuje ta představa, jak to dopadne. A jako moje představa je ta, že my budeme tomu viru, nebo myslím, že představa obecně je ta, že tomu viru klademe další a další překážky v podobě očkování. On tím, že musí obcházet, má menší šanci na to, aby mutovala, nakonec prostě promutuje do nějaké varianty, která bude poměrně nakažlivá, ale velice neškodná. To znamená, že se dostaneme nějakým tím evolučním procesem k něčemu, jako je chřipka. A je dost možné, že Omikron jde tím směrem, ale je dost možné, že Omikron je pekelná věc, která to jako ještě stokrát zhorší. To se dozvíme za měsíc, řekněme. Je těžké porovnávat to, co se děje v Jihoafrické republice, která nebyla promořená tou deltou. Takže jako něco jiného je Omikron do naivní populace, něco jiného je Omikron do populace, která je proočkovaná plus nějakým způsobem promořená deltou. Tady uvidíme a může to být i dobrá zpráva, může to být strašná zpráva a může to vlastně být dobrá zpráva. V téhle chvíli nevíme otevřeně řečeno nic. Ale ta třetí dávka je velmi důležitá, vážení televizní diváci. Pane Levínský, mnohokrát vám děkuji, velmi zajímavé a velmi věcné. Vážení televizní diváci, děkuji vám za pozornost. Naschledanou. Já děkuji za pozvání.